příroda, kategorie 7-8, to je dneska hodně napřískaná, myslím si, že to je napřískaná. Takže kategorie 7-8 je třetí jízda, třetí rozjížďka této skupiny malých pásků kategorie 7-8, a podívejte se, někteří skáčou třeba ze čtyřku vedoucí Matyáš Mendlík, týmu Mundelto Katmar na místě prvním, na místě druhým, je tam bohnický úbor, počkáme se na tu druhou zatáčku, vyjede nám tam číslo 6, což je Honza Lederer, a na místě třetím je tam 1-2-7, což je Jonáš Mixa, ten se teď dostává pěkným manévrem na dvojku. Tak a první rok, jak vyšel, nechci se dát do pozadí.